rovině nařízek nezajdeme k řezníkovi, ale skočíme si na nejbližší mes, kde kvete černý bez. Už naše babičky a prababičky říkali, před heřmánkem smekni a před bezem klekni. Tak myslím, že v tomhle počasí nezbývá hodně a já tady smeknu i před černým bezem. Nicméně babičky a prababičky mu přikládali ohromné léčivé účinky, prý člověku dodává sílu. Takže dnes si oprášíme jejich recept a uděláme si bezinkové řízečky pro děti se skořicí a pro dospělé v pivním těstíčku. A začneme tím, že si květy ponoříme zhruba na 10 minut do studené vody, abychom z nich vyplavili nečistoty, no a možná sem tam nějakého broučka. A jako první se vrhneme na variantu pro děti. Do hlubokého talíře si vrazíme hrnek mléka, rozbijeme dvě vejce a oddělíme si bílky od žloutků. Žloutky půjdou do talíře, tam pak přidáme dvě lžíce oleje, lžíci medu, no a zasypáváme prostě hladkou moukou do podoby těstíčka. A nakonec přidáme zhruba půl lžičky kypřícího prášku a špetku soli. Prostě z toho musíte mít takovýhle hezký táhlý těsto. Bílky se mezi tím vyšleháme a takový trik, zakápneme je citronovou šťávou, aby nám hezky drželi a bylo to prostě fajn. A to, že máme sníh dobře ušlehaný, poznáme dobře, to už víte, prostě vám nesmí spadnout na hlavu. No a nakonec bílky přidáme k těstíčku a lehce zamícháme. No a v tomto mechově nadýchaném těstíčku teď hezky květy obalujeme. Podívejte se, jak to jde úplně snadno, prostě to držíte jenom za stopku a mácháte to v tom. No a šup s tím na pečící papír. A řízečky teď šoupneme do trouby, rozehřáté na 170 stupňů. No a zhruba po půl hodince máme upečeno do zlatova. Osmaženým květům teď takto jednoduše odstřiháme stonky a obalujeme ve skořicovém cukru. Je to úžasný, osvěžující, prostě děti se podle mě potom umlátějí a teď jdeme na verzi pro dospěláky. Rozdíl je pouze v tom, že místo hrnku mléka dáme hrnek piva a pak už je postup stejný. Na konci jen okořeníme, osolíme, opepříme, můžeme dát sušenou bazalku, česnek, prostě co máme doma. Tak tohleto jste ještě nejedli. Typu, že po zítřku budou bezový meze otrhaný a včely nebudou mít co jíst. Každopádně recept na TNCZ. Dobrý večera. Yeah, so, yeah.